Rozhodnutím Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže ze dne 6. srpna letošního roku doručeném litoměřické nemocnici v minulém týdnu bylo zrušeno koncesní řízení na nového provozovatele litoměřické nemocnice. Nemocnice Litoměřice toto rozhodnutí obdržela prostřednictvím svého smluvního zástupce, administrátora zakázky. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže pozastavil naše koncesní řízení, kde svým způsobem vykládá právně jinak kvalifikační fázi, respektive když mělo dojít k prodloužení zadávací lhůty při vysvětlujícím informacím některých z našich účastníků. My samozřejmě s právním výkladem Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže nesouhlasíme a využijeme své možnosti opravného prostředku a podáme rozklad předsedovi Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Zda po tomto opatření změní Úřad pro ochranu hospodářské soutěže své původní stanovisko, bude známo nejdříve v měsíci říjnu, nejpozději však v listopadu. Ty lhuty jsou předem stanoveny. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže má v první části zhruba 30 dní na reakci na náš rozklad. Pakliže samotný úředník Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže nebude měnit své původní rozhodnutí, předá tyto podklady, naše podklady, které jsme připravili a které připravíme, předá do rozkladové komise, která připraví stanovisko pro předsedu úřadu, což bude dalších 30 dnů, takže si myslíme, že zhruba do nějakých 60 dnů bude úřad schopen rozhodnout. Jednání se zájemci o pacht budou prozatím pozastavena a zaměstnanci nemocnice, veřejnost i účastníci koncesního řízení budou průběžně informováni.